To, že jdeš před porotu, tak to není první casting, to už je asi čtvrtý. Jaroušku, kde tě mám? A já mu říkám, <laughs> Za <chvilku zpíváme. laughs> A já mu říkám, mě vyhodili a on, vy jste mi vyhodili zpěváka. A teď oni, no my jsme ale nevěděli, ty ve, jeďte pro něj. Já jsem tak šťastný za to, co jsem všechno udělal proto. A kolik lidí jsem opustil kvůli tomu, aby jsem byl tam, kde jsem dneska a ještě vůbec nejsem tam, kde bych chtěl být. Vítáme vás u nového dílu pořadu Brunato Talks. Dnešním hostem je Jaroslav Olach. Ahoj, Jaro. Ahoj. Díky, že jsi přijal naše pozvání. Moc rád, kamaráde, děkuji. My jsme rádi a aby jsme vysvětlili zase ty čipy, které máme před sebou, tak my jsme si zahráli teďka pokrovou partičku s Jarou. Vypadá to, že jsme 50-50, ale já jsem prohrál všechno. Takže... Já, já, jenom chci říct, že je... <laughs> přijel jsem, vyhrál jsem a za chvíli pojedu domů. Ne, kecám, budu <laughs> Jara si dneska dá pěknou noc v rezortu a doufám, že si už je veškerý rezort, to znamená velné a všechno okolo. Těším se na to, těším se na to, vypadá to tady krásně, díky, že jste mě pozvali. Ne, no, my děkujeme a jenom abyste věděli, jak to bude strukturovaný. V podstatě budeme se bavit, dáme nějaký kamarádský pokec a každá ta část vlastně, po každý té části budou tři části a vybereme tři nejzajímavější ends, který jsme si spolu zahráli a zanalizujeme a uvidíme, jestli to pobaví diváky. Já myslím, že my, kdybychom hráli ještě hodinu, tak jich tam bude milion těch handů. <laughs> Já to se víš, taky myslím. Je? Já se taky myslím. Tak začneme takovou klasickou otázku pro, tě, pro, těch pár lidí, který tě třeba nezná. Kdo je Jaroslav Olách a odkud pochází? Hele, Jaroslav Olách je úplně normální člověk, který se nesnaží být uh, něčím, něčím výjimečný, dělá to, co je mu přirozený, což je zpěv a hudba. A dělám věci na sociálních sítích, ať už je to TikTok, YouTube a různý jiný Instagram, ale jsem schodová u Karlových varů, takže to není moc daleko odsaď. To je, no A kousek odsaď mám rodinu z Tachova. No jasně, můj, můj táta, můj táta žil v žebrákách, kámo, žebrák. No, no, mm -hmm. no, Takže nedělejte si srandu z toho, že je žebrák, ale... Je to tak, je to tak. Takže já jsem úplně normální kluk, jsem táta, který miluje svoji dceru a dělám to, co mě baví, a kdyby jsem nedělal to, co mě baví, jsem jenom nešťastný, ale já můžu říct, že jsem šťastný člověk. To je velká pravda. A když bychom začali vlastně ještě před tím, než se stal zpěvákem, uh, měl jsi nějaké povolání nebo nějaké podnikání, které třeba se podařilo nebo naopak ne? Hele, uh, bylo toho dost, protože já jsem se hrozně hledal v životě víš? Já jsem uh, vlastně byl profesionální fotbalista mm -hmm. od 15 let jsem podepsal poloprofesionální smlouvu. Pak jsem šel do Anglie, že budu hrát v Anglii, tam to nevyšlo. A začal jsem chodit normálně do práce. Tam jsem sedm let pracoval jako plant machinery mechanic, což znamená uh, jeden jakoby mechanik jedních z, nej, z největších jakoby, strojů, prostě, ať od jeřábů, bagrů a různých takových mm -hmm. věcí. A strašně mě to bavilo. No ale potom se nastal, nastal takový uh, zvrat v životě, kdy ode mě odešla žena a šla zpátky z Anglie do Čech, a tam na mě čekaly práce, jako bylo třeba mytí nádobí na varské kolonádě. <laughs> Pak jsem si zažil i dělání v normální továrně. Takže já vlastně víc, jakoby většinu toho života jsem strávil v práci. A jsem za to i rád docela, víš, že jsem se, že jsem takový normální. Že to, co se mi stalo teď, je pro mě zázrak a hrozně si toho vážím. Víš, to že, že fakt je to takový to, protože fakt od umývání nádobí po 12-hodinové šichty noční jsem si prostě zažil, uh, a už se k tomu nechci jako vrátit. Víš, protože jsem si fakt přičichl k tomu, že můžu dělat něco, co mě fakt baví, a je to úžasný. A nebudu říkat jenom o té špatné práci, protože já jsem pak začal dělat Bárbra mm -hmm. A to pro mě bylo vlastně taky splněný sen. A měl jsem hrozný štěstí na lidi, s kterými jsem to dokázal dělat, ať už to bylo v Praze nebo v Sokolově Sokolově. Uh, bylo to skvělé. Já vůbec si nemůžu stěžovat, protože já, když jsem přestal v té továrně, mm -hmm. tak jsem si říkal, že já už nechci dělat věci, co mě nebaví. Že chci dělat věci, co mě naplňují. A když jsem se bavil s lidmi, kteří tam byli 25 let, a víš, že úplně jsem si říkal, <laughs> a úplně jsem si říkal, vidíme co to zrovna vlastně... zrovna, jak se dělal Barbara. Ano, ano. Tady to je můj stálý zákazník. <laughs> je to jeden takový plešatý kluk z Prahy, hodnej, který mi dal do života taky smysl obrovský tomu se asi dostaneme ještě. Tomu se určitě dostaneme. Když A bych se vrátil, povídej, povídej. Přeruším. Ty jsi říkal, že jsi hrál poloprofesionálně fotbal? Za mm -hmm. so, co jsi hrál? Já jsem hrál za baník Sokolov. Druhou ligu, no. Jsem to byl ještě. jako v kádru. Hele, já jsem si prošel těch týmů nehodně, ale byl jsem v nich vždycky dlouho. Byl jsem v Chmel, byl třeba. Ty, my bylo... jsme hráli pro těch. Chmo... Ty jsi, jaký ročník? 9190. My jsme hráli, my jsme hráli s Viktorkou, jsme hráli vždycky Velšany a všechny jasný, možný jako týby. To jsme se museli s tobou poznat. Ligu žáků jsme hrávali. No jasně, já hrál Ligu žáků, Ligu dorostů, ve všeho. Takže no. my jsme se někde možná potkali, ani o tom nevíme. To spravděpodobně určitě. No, no, ne? no, A já byl posunutý do 8 9 která byl vždycky v lepším týmu. No, já jsem taky rád, my jsme hráli vlastně dva spojení ročníky 8 a 90. Ano, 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 ano. No, tak A jak jsi vlastně dostal do Hele, já už jsem tam měl rodiče, mm -hmm. protože moje rodiče už v Anglii byli díl a já jsem tady právě zůstával kvůli tomu fotbalu, že mm -hmm. prostě jsem chtěl být profík a tohle. A pak jsem vlastně zjistil, když jsem si tím začal vydávat, že mě to nebaví. Nebylo to to, co fakt, to proč jsem to hrál a měl jsem z toho radost, tak jsem vlastně poznal, že v tom zákulisí je to úplně jiný. Prostě, když se trenérovi nelíbíš, nehraješ. Víš, mm -hmm. je to tak prostě a já jsem tohle zažil. Znám ty pocity, no, kdy vlastně je tam tlačenice, ty, kteří sponzorují víc tým, tak vlastně víc hrajou a tak dále. Já jsem měl stejné pocity a proto jsem tak jako. Hele, ctejný. já jsem to v dorostu ještě neměl. Já v dorostu jsem to měl docela dobrý. Já jsem byl prostě takový outsider, který makal jako prase mm -hmm. a oni všichni to viděli a vůbec si říkali, ty vole, to je super hráč, takže já jsem byl to. Ale potom, když jsem šel do, to, do těch chlapů, do toho A týmu nebo B týmu, tak jsem vlastně, ať jsem byl dobrý jakkoliv jsem chtěl, tak jsem moc nehrál, už jenom kvůli tomu, že vlastně. V Ačku jsem se nechytal, protože prostě tam byli stálí hráči, já jsem hrál stopera nebo e, středního záložníka. Mm -hmm. defenzivního. K kreativní hráč. Nej nejlepší <laughs> hráči vlastně, kteří nestříhají, nestřídají ne. teda. A chtěl jsem říct, že e, v Ačku jsem se tam nedostal a když jsem nehrál v Ačku, tak ty kluci, co nehráli v Ačku, tak šli za Bčko. Mm -hmm. A kolikrát se stalo to, že tam ani nezbylo místo pro mě. A když mě trenér ještě neměl rád, tak tam radši pustil nikoho jiného, že jo? Takže já jsem vlastně byl pak úplně na voce. To bylo takový demotivační, než hrozně, ještě hrozně, v tom věku. Hrozně, hrozně, V tom věku každé ty emoce trošku prožívá trošku Přesně jíst, tak, a takže... abych ti odpověděl, jak jsem se dostal do té Anglie, já tam mm -hmm. měl ty rodiče. A, a prostě táta mi říká, hele, tady to můžeš zkusit by do nějaký tý. No a najednou tam přišel týpek a říká, hele, můžeš hrát tady nějakou non-league, je to nějaká šestá, sedmá soutěž, hele, tady kluci to, jenže ty byli tak našlapaný kámo, že já jsem hrál dvě minuty za sezonu. Tak Anglii, stát fotbalu, že jo, tam se... Ty byli výborní, hele, a tam já jsem si řekl v půlce sezony, říkám, hele, pro mě asi bude lepší do práce, mě už to jako nic moc nedává. A to se bavíme, že ti bylo kolik let? Tyhle to mi bylo 2019. 2019 a v Anglii si vlastně zůstal. Ty 10 let jsem byl. 10 let? No, skoro 10 let, no, 9. Byl jsem tam do 28 nějakých. Takže vlastně, když se dostaneme k tomu, ne, nemohl jsem se nepovšimnout, že vlastně máš tetování la familia. Ano. Což asi znamená, že vlastně řekni ty, co znamená, ale Hele, myslím, že rodina, hodnoty rodina, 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 rodina. a my to máme s bráchou tohle tetování. To máme jakoby spolu. Takže to je, to znamená rodina, no. To znamená, že jako asi t, o rodina má pro tebe jako ve těch hodnotách obrovský asi význam. obrovský význam. Obrovský význam. Nevím, jak... Uh, jak to mají jiní lidi, ale já mám úzkou rodinu hrozně mm -hmm. i přesto, že jsme cigáni, romové, nebo jak, jak se to vlastně dneska říká, už ani nevím, co je dobře, ale já si prostě říkám, že jsem cigán, který by měl mít velkou rodinu, tak my máme spíš uší kruh a jsem v něm já, brácha, bráchovo dcera, moje dcera, babička, můj táta, máma. Jinak nic víc, jako ne, neřeším dál a to jsou pro mě nejúší nej, nej, kruh a za ty bych zabíjel. No to věřím. tak jestli máš potitovanou la familia, tak tomu věřím. Tak to je. A vlastně dcera, jsi říkal, že máš dceru, jak jsi stará dcera? Sedm let. Sedm let, to znamená, že jsi se narodil v Anglii, Ano, Liverpool. Liverpool. Já jsem se narodil v Liverpoolu přímo, woman hospital. A teď jsme zrovna byli na, jsem ji přihlašoval na uměleckou školu na zpívání a ona se nás ptá, Místo narození, a já říkám Liverpool, Fredka z toho má odpadla, že co, co se to stalo, jako je jako zajímavý, no, Liverpool. A co se týče toho Barbara, ty jsi vlastně dostal už, když jsi byl v Anglii, k tomu? Hele, naučil se jsem se to tam, naučil no? jsem se to tam a je to strašně, jakoby, taková dobrá historka, že já jsem se chodil furt tetovat, furt, k mému kamarádovi, který měl tetovací studio, ale měl ho vzadu, prostě si musel projít první barber a pak tam bylo Toto tetovací se. studio a takhle to tam bylo a to už je třeba, ty vole to je 13, 14 let zpátky tohle. A ten holič, který tam byl, ten mi říká, kámo, ty jsi tady furt, nechceš si to naučit, já vždycky na, na, svátky potřebuji pomoc. Tak jsem se tam učil nějak tak, tak jsem mu vždycky pomáhal, na svátky jsem musel pomoct. A od té doby jsem se jakoby nějak věděl, že umím stříhat, pak jsem stříhal kamarády doma. A pak jsem si vlastně v Čechách, když už jsem byl, jsem říkal, ty ve, já umím stříhat, a to tady nikdo neumí. No a začal jsem to, začal jsem to dělat. No. No oni vlastně ty barbershopy měli nějaký boom, ne? Pár... Obrovský. Vlastně někdy před koronou tak šel boom, kdy i v Plzni, já vlastně žiju v Plzni, ano. tak tam najednou prostě byl kavalír a další prostě barbershopy. Karel Kavalýr mě učil, kámo. No tak se. Kaja kavalier. No. protože my jsme věděli, že je to největší kapacita, že jo. A já jsem jezdil na jeho, uh, jakoby, na ty jeho workshopy. workshopy, kámo, a jezdil jsem, jezdili, víš co, my jsme to dělali vychcaně, protože my mm -hmm. jsme neměli moc peněz ale my jsme se k němu objednali, já s mým kolegou, já jsem se k němu objednal a on koukal, jak mě stříhá a on zase, já jsem zase koukal, jak stříhá jeho. Takže vy jste se inspirovali navzájem. Tak... Ano, ano. <laughs> Karel Kavalír no. byl super, já do dneška jsem s ním kamarád, takže jakože... No, potkávám se tam ve fitku ještě. v Plzni ještě do No, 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 auto špatnou, uh, co já. si pamatuju já. Vím o tom, no. No a teď, aby jsme přišli k něčemu zábavnějšímu než autonehoda, tak se poprosíme režii, aby tam pustili první hendu a uvidíme první zajímavou hendu dne. No tak tady máme první naši společnou hendu. Ty vypadáš trošku víc jako vystresovaně než já teda. Aha. <laughs> já mám 4-2 mimo barvu. Čtyrku v křížích, dvojku v pikách, což jako není dobrá kartáně věc, co bych chtěl říct. Hmm. No a ty vlastně máš úplně dominující kartu vůči mě. Máš ESO ze čtyřkou, taky mimo barvu. Vidíme, že máš 75% možnosti víry. Já mám 14% s tím, že přišlo ESO, který mi moc nepomáhalo. Já mám 20 000 u sebe, ty máš 17 000 u sebe, okay. Potom máme 1400. Aha. Uh -huh. Ty sázíš tisícovku s <laughs> takovým Takovým, dejme tomu, šibalským. Jo, šibalským pohledem, kdy se snažíš číst, co mám. A vlastně přichází úplně nejhorší karta, kdy tobě to udělá dva páry a zároveň mě to udělá dva páry. Aha. A pokračujeme. Sázím tisícovku. Já nebo to Ty dorovnáváš. Tohle bylo chytrý. Protože já si myslím, že kdybych to nahodil, tak to složíš. Přichází šestka, která vůbec nic neřeší. Ty máš 100% výhru, 100% šanci výhry, v podstatě ty jsi vyhrál a já vlastně teďka můžu jenom udělat špatný rozhodnutí. Což je vlastně to, že za investuju 4200 do potu. A ty samozřejmě rychle dorovnáváš a moje zjištění, že moje dva páry nejsou akorát, není úplně lepší. To je hrozně skvělý to sledovat. To je hrozně skvělý to, to měli jsme tady uh, ve střelce, <laughs> ve studiu, to se taky může stávat. Ano, ano. Ale myslím si, že máš docela spokojený výraz. Hele, vypadá to dobře. <laughs> Nechtěl bych na sebe koukat uh, jako protihráč. Si říkám, ty ten je velký, ještě se směje, to je Heisel, no Já jsem si se říkal, mám sadit nebo ne, nebo ještě se nasere třeba? <laughs> <laughs> po mě hodí ten stůl. <laughs> jo, <tiba. přesně> tak. <laughs> No, pokračoval bych v další části rozhovoru, kdy vlastně přejdeme vlastně na, na to, kdy se stal zpěvákem, tomu, nebo mm -hmm. kdy jsi začal vlastně aktivní kariéru zpěváka, nebo mm -hmm. jestli to tak je, to pak řekneš ty. A vlastně první zmínky jsou asi s, vlastně se Superstar, z show Superstar. Tak jestli bys si mohl říct vlastně, jak se stalo to, že se vůbec přihlásil do takovýhle show a jestli to vlastně byla náhoda, nebo tě někdo donutil? Hele, to já, byla? já jsem se o tom asi ještě nikde nebavil, kam. Já jsem hmm. se to o tom nikde nebavil, ale do Superstar jsem se přihlásil sám. Bylo to z důvodu, protože jsem si chtěl změnit život. Víš, chtěl jsem to zkusit, prostě, A jestli tady vidíme vůbec, casting Superstar. Jestli vůbec se to dá, měl jsem blondětý vlasy, vypadal jsem jak blázen. byl jsem asi o 10 kg hubenější. Ale vidím, že Monika Bagárová, že se jí to doslíbí, veď No, Moni, vypadá vidíš to, no? Ale nakonec to nebylo, Mach to udělal první. <laughs> Mach to zastavil na začátku. Hele, ale ne, bylo to tak, že já jsem se přihlásil sám, protože jsem chtěl trošku změnit život. Mm -hmm. A hrozně mě zajímalo, jestli vlastně na to mám. A hrozná sranda bylo, že poslední dvacíce, možná poslední čtyřicíce, já byl jediný, kdo se přihlásil z ulice a prošel všema castingama. Jako z ulice myslíš, že si vlastně neměl žádné zkušenosti jako s No, spíš, no, já jsem neměl jediný vůbec <laughs> žádné zkušenosti. Kámo, oni se mě zeptali, abych jim uh, dal třeba. Jo, jako, se že jsi nebyl vyučené, jako by, co se týče jako no, u, jasně, vůbec. ale tam všechno byli. Konzervatoř, Jasný. lidi, co už hráli, nebo je tam dávali manažeři a tady ty věci, kámo. A já jsem byl tam člověk, který tam šel prostě, který prošel od prvního castingu až až tam, protože některý lidi nemuseli ani na první castingy, chápeš? Jo, to No jasně. To, že jdeš před porotu, tak to není první casting, to už je asi čtvrtý. takhle, no tak aby to viděli diváci, kteří vlastně by se chtěli přihlásit, tak no, to vlastně no. funguje. Tam jako je nějaký pre-casting ještě ano, před tím, než ano, ještě ano, ještě to... ano, ano, tam jsou takový předporoty, před který ty jdeš, ty jim zaspíváš a oni vůbec řeší to, jestli, jestli, má, jako jestli má vůbec cenu toho člověka brát. Ale tohle už je vlastně, to už je to už je dál, tohle už je bunkr. To je hrozně starý kávo. To je skvělý. Jo, tohle <laughs> už je bunkr, tohle je třetí casting, druhý? Nebo jako by už to vyřadil. Ale to jsou kol? ty castingy, které už byly viditelné, takže ano. nebavíme se o těch jako... předtím. Jsem vůbec nevěděl, myslím, jo, že dost lidí asi to, to vůbec neví. že tam jsou No, nějaký lidi krásky. tohle vůbec neví, Hele, tak tam přijde tři a půl tisíce lidí na ten casting, že jo. Aha. A teď se jich tam dostane, nevím, litr, může, Bejt. A oni selektují na bázi jakože se zaspíváte třeba minutku někde prostě jo, jo, jo. mimo kamery a pak teprve přesně vás tak, pozvou na nějaký přesně, další. úplně přesně. No zajímavý. Hele jako by z těch tři a půl, nebo já nevím, kolik přesně, prostě nějakých přes tisíc lidí, mm -hmm. tak uh, jsme se tam dostali jenom 100. Tady to bylo už jenom 100 lidí. To bylo poslední posledních 100 poslední tady to. A tam jsme se jako setkali všichni a tohle. Jenže hodně lidí se mě ptá na ty divní lidi, co tam chodí, že jo. Víš, ale to je schválně vybraný, že jo? Oni ta hvězdná pichota, nebo to oni je, pichota, ano, jak a oni je vyberou <laughs> schválně, že jo? No takže takhle ono to tam chodí a Superstar mi nakoplo kariéru extrémně. Já bych, kdyby mi někdo řekl, šel by si znova v tu dobu? Mm -hmm. No jasně, že šel. Kdyby nebylo Superstar, nestalo se vůbec nic. Ale je to zajímavé, protože většina zpíváků nebo jako lidi, kteří třeba já znám, znám pár zpěváků, neznámých člověk, ano. tak říkají, když už byli v nějaký jako talentový show, ať už je prostě superstar má, tale, má ano, talent, československo má talent a superstar, tak vlastně říkají, že to spíš jako vzpomínají ne tak dobře. Takže je zajímavý, že ty vzpomínáš dobře a nemáš to jako také ten boost kariérní. Kolik ti vlastně bylo, když jsi šel do superstar? Ty 29. No, takže vlastně už je to takový... Tři roky. To je trošku, no? Ale já musím říct, jestliže na to někdo nadává, samozřejmě rozumím tomu, rozumím tomu, v nějakých situacích, jenže já do té doby jsem si zažil hrozný věci. A to, co se mi stalo tam... Pro tebe to byl sen v podstatě. Kámo. Víš, já byl šťastný, že uh, si můžu zaspívat před lidma. Hele, to bylo poprvé, co jsem zpíval, jakoby takhle, jako, co jsem, zpíval, to bylo poprvé, co jsem odspíval celou písničku. Víš, jako, že to nebylo... A nechali nebylo... tě zpívat a nikdo, Jasne. nikdo nic neříkal. Káme, <laughs> víš, co? To bylo hrozně srandovní, bylo, když mi řekli, Járo, dej nám uh, seznam písniček, který by si chtěl zpívat já měl jenom tři, který jsem mu měl celý. Kámo. A tam byli lidi, já říkám, kolik jste dali se, jako, písniček, kdo se znal. No, já asi 32. No je. A víš, že ty vole. Protože ty lidi zpívají celý život. Já jsem si vždycky zaspíval referent něčeho nebo něco, co se mi líbilo, a nikdy jsem písničku nedospíval, jen tak jsem si ji zaspíval. Ale musel si upoutat strašně, protože já jsem viděl ten výraz, ty, ty Moniky jako bagarovi a to bylo úplně jako, že. Jo. Wow. <laughs> Oni nečekali, že přijde takhle velký chlap, prostě, který dělá. No, a, víš, a tohle a je to chlapák a, a zaspívá. Jako dobře a ještě je pokorný, snaží se bavit normálně, víš, jako fakt to nečekali. Já jsem se potom bavil, uh, vlastně Leoš Mareš mi tam na základě toho řekl, že mě miluje kámo v druhém, v, druhý, v jak, jak, to bylo v tom bunkru, v tom bunkru, tak mi řekl, že mě miluje, že prostě kámo, já tě miluju. To je super, no. A jak, vnímáš vlastně, ono to bylo 2020, jsi říkal, to znamená, že covidová doba, nebo ano. jako já nevím, jestli začínal covid, ano, ano, byl? Přes, přesně, když jsme jeli do toho do toho bunkru, no. tak kámo přišli první nemocní... To byl vřazen? ne? Ano. No, tak to... Kámo, no. a my jsme nevěděli, co se bude dít, my jsme nevěděli, co to dotočí. A potom ty další uh, kola, které měly být s lidma, byli s divákama, tak byly bez diváků. A všechno se drželo v karanténě a tady to. Ale a... nakonec... No? Ale chci jenom doříct, no? že tím, že to bylo v covidové době, tak to byl nejsledovanější Já si právě říkal. nejsledovanější reality show v Čechách za celou dobu. Prostě to byla nejsledovanější superstar, protože všichni byli doma a koukali no, to na superstar. To... Já jsem si právě říkal, že jako pro online svět to byl boost ten covid, jako takový. Obléně. Všichni byli doma neměli co dělat, koukáme online. Všichni kupovali Netflix, všichni ano. se koukali na pořady, takže tomu se skvělý boost. Bylo to, bylo to hele, akorát bylo napřed, že si nemohl koncertovat. Nemohl si jezdit, nemohl si nic. No, a to Ale... byl ten problém hmm. toho. Ale mohli se vydávat normálně klipy a tak dále. Hele, ono to, to ti to ti řeknu, no. Protože vlastně tam se podepisují smlouvy. No. Ale já jsem podepisal smlouvu jenom o mlčenlivosti, kdo vypadne, nebo tady to. A vlastně, když postoupíš dál do té desítky, tak podepisuješ smlouvu s, s nima už. Že jo? S tak tím vydavatelstvím. A... Ale tam já jsem se nedostal. <laughs> Takže já jsem mohl vydávat. A to byl pro mě ten největší a nejlepší prostě impuls, který jsem měl. Protože já jsem volal tomu režisérovi, Pepe Majeskýmu, mm -hmm. jestli si můžu vydat videoklip. A on mi říkal, jasné, vydej si, co chceš. No já ho vydal, ale já jsem byl tak chytrý, že jsem si říkal, ne tím, že jsem byl v té Superstar, začala moje cesta. Ona začíná teď, když jsem skončil. A to hrozně málo lidí ví, a kdo půjde do Superstar někdy, tak tohle si uvědomte, že začátek začíná tam, když vypadnete. Protože ty, když vypadneš, tak za týden na tebe, když už je tam neuvidí, tak na tebe všichni zapomenou. Jenže ty, když vydáš videoklip a další týden vydáš další, a teď začneš do toho trošičku to, tak ty lidi si řeknou, tyhle tenhle frajer nelení jede bomby. no, Takže tak to bylo. Takže další věc, co si zapamatujte, nedostanete se do top 10, ale vypadněte v top 20. Tak, <laughs> to tak A když jedno. vás tam budou chtít, že nejdete. <laughs> Zkažte písničku prostě. A když jsi říkal vlastně Ulošera Mareše, tak vlastně. Po Superstar přišlo, myslím, že první ty starý pecky od Leoše Mareša, takový ty koncerty, které on dělal jako ano, ano. na pay-per-view takzvaně. Ano. Tu a ty jsi byl pozvaný. Hele, ne? tohle bylo úplně, tohle, tohle byl blesk čistého nebe kam. Ten člověk vlastně mi zachránil strašně zadek, mm -hmm. extrémně. A uh, bylo to tak, že já jsem dělal živý vysílání a on z ničeho nic mi koukal na živý vysílání. A všichni tam začali psát, Leoš Mareš je tady, Leoš Mareš je tady. A on mi napsal, ahoj Jaroušku, jak se máš, doufám, že se máš dobře. A já už v té době vypad. <laughs> a já jsem mu říkal, jo, že super, tady to. A řekl jsem mu, a on mi říkal, co děláš zítra? A já mu říkám, že jedu nahrávat písničku. A on, tak já tam za tebou dojedu. A přijel za mnou. Přijel za mnou, do... nahrávali jsme tam tu skladbu, hele, byli jsme spolu asi pět hodin. A jenom jsme kecali, žádný focení, nic, prostě jsme si povídali. No a on říká, hele, já už budu muset jet, měj se krásně, rád jsem tě viděl, ať se ti do života daří a všechno, super člověk. A říkám, tobě taky a děkuju, že jsi přijel, moc si to vážím. A odjel. A já jsem dělal znova vysílání mm -hmm. a on mi říkal, Jaro, budu mít, ne, takhle. Já jsem, on, já jsem, viděl, že se připojil a já říkám, že to je první autokoncert v Čechách. Říkám, a Leoš že Marežo tam má, takže jestli nemáte lísky, kupujte a tohle. A on tam na ten úkor napsal. Jaro, já bych chtěl, aby si tam se mnou zaspíval. A já jsem pocit. Jo, tak dobrý, ale v té době ještě nebyly žádný staré pecky. To se tak ani nemenovalo, to byla já DJ show tím... Leoše Mareše. Takže to se nemenovalo, ještě Starý Pecky a byly to jakoby první Starý Pecky, který já jsem s ním vlastně a byl jsem jeho první host. Nevím, jestli to někdy jakoby něco bude znamenat, ale, ale je to tak. Přijeli jsme tam a tam se mi stala hrozně strandovní story. Mm -hmm. Já jsem nám přijel, já jsem si na to musel počít peníze, protože byla covidová doba a mě zavřeli barber, já jsem nemohl vůbec nic, byl jsem yeah. fakt minus. Hele, A přijel jsem tam a, a jeho manažer mě vyhodil z backstage. Z backstage. <laughs> Proč? No, protože tam nemám co dělat, mi řekl. No. Je takhle, ty jsi tam přišel, já jsem Jaroslav Volák jsem příští zpěvák a on řekl, vypadni. <laughs> Hele, já jsem tam přišel a on mi říká, kdo jste? A já mu říkám, já zpívám s Leošem, já o tom nevím. A přijala pro mě security a odvezli mě. <laughs> a já jenom, ty, tak to je pecka, no. Takže hey. mě vyvezli pryč z toho autodromu a teď já jsem tam stál. A vůbec jsem si říkal, ty tak tohle ne. A teď z ničeho nic mi volá někdo. Tak to vemu a on, Jaroušku, kde tě mám? A já mu říkám, <laughs> Za <chvilku> zpíváme. <laughs> a já mu říkám, mě vyhodili. A on, vy jste mi vyhodili zpěváka. A teď oni, no my jsme ale nevěděli. Ty ve, jeďte pro něj. A já už jsem měl zpátky tím autem, tou starou Fábí. A on už zpíval tu písničku, kterou jsme měli zpívat spolu. Aj. A já jsem z toho byl úplně rozbitý. Říkám, tohle ne. No a nakonec, i zaspíval se mnou znova, bylo to skvělé a potom po koncertě za mnou přišel a říkal mi Jaroušku, pojď Dal mi nějaký peníze a řekl mi, to máš na cestu. A vlastně já jsem si z toho zaplatil dva nájmy, kámo. A Leoš je skvělý. Leoš skvělej. tady byl, Leoš ne, možná nějaký lidi neví, ale on tady byl v roce 2019 na Czech Poker Masters a on poker jako miloval mm -hmm. dost dlouho, hrál Celebrity Poker Tour, takže Leoše znám. A... Hele, já musím říct, já na něj mám jenom dobrý slovo a pokaždý, když ho někde vidím nebo něco, o mě vždycky pozdraví, asi si vždycky vzpomene, i přesto, že to má hodně. A jak říkám já, i kdyby to měla být poslední zkušenost, kterou jsem s ním zažil, ta byla krásná, já si ji vážím. No, tak to je důležité takhle. A ty si vlastně říkal, že On přišel za tebou, když jsi ve studiu něco nahrával. nahrával. A to byla ta první tvoje skladba tomu, nebo ne, ne, co ne, to vlastně ne, to byla bylo? úplně první a ta písnička se jmenuje Sem tady. A na tom základě tady ty písničky se odehrálo všechno ostatní. Protože jsem tady jsem vydal a napsal mi review, Že říká, brácho, to byla dobrá věc, pošli mi video, já ti to nazdílím. No, tak to si necháme asi na další část Přesně a tak. skočíme na příští Pokrovou Hendu, zajímavou. Poprosíme režii, příští pokrovu endu. Tady vypadá, že jsme zamyšlený. <laughs> tak uvidíme, co jsme dostali tentokrát. Jsem zvědavej, jsem zvědavej, co tady to je za hru zrovna. Já mám, <laughs> já mám takzvaně, takzvaně nejlepší kombinace v pokru, reálně ironicky, je to, je to reálně nejhorší kombinace, které můžeš mít v pokru. Je to 7-2 mimo barvu, jo, je to nejhorší. Nebo vlastně 10-2 může být ještě horší, ale zase Aha. je to vysoká karta, takže 7-2 je, je, horší. Já 10-6, ale tady to přijde, kamaráde. Ty máš 10-6 barvě, což není úplně špatný. A to by se otevírá takzvaný gačot. To znamená, že vlastně ty máš, ty máš sedmičku do postupy. Mhm. gačotek je, když vlastně ti chybí 4 karty do postupky. Máš 36% na výhru, já mám trefenou dvojku a mám pouze 64, ale je to dáno právě tím, že to je každá sedmička hraje, mm. zároveň každá šestka, každá desítka, aby jsme mě porážil. Poprosíme režii, jestli může pokračovat. Ty jsi vsadil 600, abys mě trošku vylekal. Mm. Já budu mít postupku, si říkal. <laughs> A najednou, co přišlo? Poprosím režii, stopnou to. A teď ten, ten, výraz je nádherný. Ten výraz. Ten výraz. Takhle přesně se má tvářit člověk, co dostane postupku. Přesně tak. A to ten, ten výraz toho, mám postupku, ale může být to i barva. A nahoře vidíme, vpravo nahoře, že mám, mě hrajou čtyři karty, abych tě mohl porazit ještě. Mm -hmm. A jo, a jo, a jo. A to je vlastně takzvaný full house. Je to malá pravděpodobnost, je to 9% pravděpodobnost. A pro tebe je to vlastně tak skoro mizerný, že vlastně spíš přemýšlíš, kolik sadíš do toho potu, abys, abys to ode mě dostal. A jo, jo, jo. Pot je 3200 a poprosíme pokračovat. Ty jsi vsadil jenom 600, takový to, chci tě tam. <laughs> a mám tě tam, dívej. A já vlastně Dva. <laughs> Se cítil jako docela jako silný v té handě, tak jsem uh, rozhodnul, že rejzu na 2600. Ty celkem rychle dorovnáváš, možná bych ještě rizoval v tom, tom případě u tebe, protože jo. tam smrdí ta barva, takže jako pořád tě to může porazit. Ale ta trojka už tě vlastně nechala klidným. S tou trojkou vlastně tě neporáží vůbec nic v tom momentě. Nebo vlastně 10 jack by tě porážel, ale to by byla malá pravděpodobnost. <laughs> a teďka si asi říkáme, tak půjdeme dolinu? Nepůjdeme, protože já mám vlastně posledních 7500 u sebe, potuše 7800, což už je takový, že já to skoro nemůžu zahodit. Pomalu co vsadíš. Ty čekuješ? A ty olinuješ. A já si myslím, že jsem docela dobrý, takže se z toho vytáhnout velí. A... A, jako, a čekal jsi, že to fakt dáš? Já jsem si myslel, že dva páry jsou dobrý v tom spotu, mm -hmm. protože to, ty jsi to zahrál dobře v tom, jak jsi čekoval. Jo. Když máš postupku na riveru, v tom případě, tak vytahuješ většinou value, ale ty si čeknul, takže vlastně nic si zmátl v tom momentě. Mm -hmm. No a pak jsme viděli vlastně výrazy toho, jak Jara vyhrává všechno a Freddy a proč to mě... tam není? Proč to tam nebylo? No režie, proč to tam nebylo? No, proč to tam nebylo, ty jak jsem se radoval. <laughs> hele, hele, hele. Dívej, to je nádhera. Ty kuba. <laughs> to je výborný. Tak je ten, ten můj výraz. A ty? No. <laughs> <laughs> skvělý, skvělý. To byla skvělá hra. Tohle, Mě to ne. hrozně bavilo, kámo. Tohle fakt bylo dobrý. Tohle byla možná nejlepší hra. Ještě uvidíme, protože ještě budeme mít jednu, ale tohle určitě patří jak nejlepší. Mm -hmm. A asi budeme pokračovat o to, co jsme skončili. Ty jsi vlastně mluvil o refiovi. Ano. A o tom, že vlastně ta první skladba byla nějakým způsobem spojená s ním, tak jelikož vím, že Máte nějaký mezi sobou přátelství, vidím vás často jako na Instagramu Jasně. společně a na nějakých jako videích. Tak kde vlastně vzniklo to přátelství a jestli to zrovna bylo v tuto situaci? Hele, já vám to řeknu, jak to bylo, bylo to srandovní, protože ten člověk právě viděl tuhle moji první písničku, řekl, že mi ji nazdílí. A já říkám, jo, super. A on mi napsal, hele, kámo, kdyby si chtěl někdy něco nahrát, přijď ke mně, domluvíme se za nějakou super cenu. A já říkám, jo, tak dobrý. Jenže furt pokračoval ten covid a vůbec to nebylo dobrý. Chci mě říct, já jsem rouk, takže no. lepší cena. <laughs> a prostě, uh, a já si pamatuju, ještě v té době jsme museli si nechat vytisknout takové osvědčení, že můžeš věc z okresu do jiného okresu. Jo, to bylo to Pamatuješ? Dví? Jo, to bylo zákazy mezi okresem. Ano, ano, ano. Takže to bylo ještě v tu dobu a já jsem jel za ním, půjčil jsem si auto, půjčil jsem si peníze a jel jsem tam. A já jsem tam přijel, měl jsem tři hodiny na nahrávání. A on vlastně ještě vůbec nevěděl, co budeme dělat, co, co, nic prostě. Jsem tam přijel a my jsme ty tři hodiny prokecali. A hned jsme si všimli, jako že ty kravo, jako rozumíme si jako ranec, jako že cítím mm -hmm. z něj dobrý vibe, je to, je to jako fakt dobrý. No a on mi říká, hele, po tobě mám ještě jednoho člověka a toho nahraju a potom nahráme tebe. No a já jsem vlastně šel, čekal jsem a on odešel ten člověk a on mi říkal, zaspívej mi tu věc. A já mu zaspíval, nemůžu zapomenout. A on mi říkal, to si děláš prdel, co to je. A já mu říkám, je to dobrý. A on vzal telefon a volal do svého vydavatelství, no. což je Blackwood Records. A zavolal Lukasovi Blackovi a řekl, mám tady extrémního člověka, který ho musíte hned podepsat. Protože jestli ho podepíše nikdo jiný, uteče vám ta největší hvězda, co jsem kdy viděl za posledních pět let. A já na něj koukám, říkám, je blázen. A ještě jsme to neměli hraní." To já mu to jenom zaspíval. A on, já říkám, tohle není možný, o co jde? Já říkám, on si mi dělá srandu, nebo já nevím. No a nakonec jsme nahráli tu věc a dneska má 4 miliony. Já jsem právě koukal, 4 miliony to je jako obrovské číslo. <laughs> yeah. Na Čechy je a já musím říct, že... Tady vlastně vidíme ukázku z toho. <laughs> a on to ještě šel uvíc. víc, to je vlastně, ano, on mě uvedl na scénu. To je můj by godfather, kámo. Tohle je člověk, který mě uvedl do tady světa. A jestli se nepletu, tak tam spolupracoval vlastně Nikita Rublev, který spolupracuje s náma. Nikita na Rublev natočil tenhle videoklip. No a Nikita Rublev udělal i to, že vlastně tenhle videoklip natočil za hrozně malý budget, což on jako nechci říct, že nedělá, ale už je to jeden stop top videomakerů mm -hmm. a je to skvělý člověk, který fakt dělá věci, který fakt mají kvalitu a on stojí za tím videoklipem a já jsem moc rád, že mi tím pomohl na scénu. Takže jakože tak a s Erikem naše, po, naše přátelství pokračuje dál, je lepší a lepší. No a já vidím, že máte mnoho projektů společně. Když jako nebudou skákat vlastně do přítomnosti hned, tak vlastně máte Chill Talk, kde ano. je vlastně spojený vlastně Lukáš Práža, uh -huh. který si myslím, že děláte týdně, na týdní bázi. Děláme každý týden, ano. A tam taky to přátelství nějak vzniklo odkud? Hele, to právě mě Erik přinesl na jedno natáčení, říká, hele, tenhle kluk je dobrý, tohle, tohle. No a my jsme spolu udělali první video, zrovna dneska jsme se o tom bavili v autě. Jmenovalo se to Hodnocení influencerek. A já jsem tam prostě byl svůj, <laughs> a on mi říká, kámo, tohle je dobrý. A já fakt. A najednou jsme to vydalo, vydali a to video má třeba hodinu nebo 45 minut. Ale já myslím, že když se podíváme dneska na internet, tak to bude mít přes 400 tisíc lídnutí. Hodnocení influencerek. Hodnocení byl... influencerek. Z no. kanálu Praže Originals. Ano. Jo, ano. Tak. Jakoby, a a jakoby kdo, kdo zná trošičku internet a YouTube a ví, že tři čtvrtě hodiny nový video, aby měl 400 tisíc zlídnutí, je je jako extrém. Je to jako dobrý, je to za mě. Já teda chceme podotknout, že Lukáš Práže je tady s náma, takže ano. vlastně proto musí říct jenom hezký věci. Ne, to vůbec ne. Ale zrovna <laughs> jsme to fakt řešili v autě, že, hele, ty mě pamatuješ, když jsme natočili, a právě od té doby my se s Prážou bavíme a a co jsme začali dělat chill talk, tak můžu říct, že je to jeden z mých nejlepších kamarádů a jsem hrozně rád, že ho mám po svém boku. No tak to je super. Protože jenom chci říct, že my se obklopujeme ne že lidma, který jsou známí, úspěšní, mm -hmm. ne. My se obklopujeme lidma, který mají v sobě něco dobrýho. Inspirativní a přidaná hodnota. Přesně tak. A to je strašně důležitý. Protože když se obklopuješ lidma, který mají špatný vibe a špatný vliv na tebe, tak nikdy nebudeš dobrý člověk. A když se oplupuješ dobrýma lidma, který mají na tebe dobrý vliv, tak jsi dobrý člověk a úspěšný člověk. A já si myslím, že ty to máš stejně asi. No, napojím na, na jednu věc: když už mluvíš o Vajbu a o tam přitahování dobrých lidí, tak většinou se taky ptám hostů na osobní rozvoj, a jestli mají nějakým způsobem, jestli pracují na osobní rozvoj, jestli mají přitom nějaké knížky. A mě osobně třeba hodně poznamenala knížka Tajemství. Jo, uh -huh. o Pozitivní síle, to znamená, čím víc pozitivně myslíš, tím víc budeš přitahovat pozitivní věci, tím víc negativně budeš přitahovat negativní věci. Je to jen. hodně jako změnilo život i v kariérním růstu, když jsem měl syndrom vyhoření a vlastně pak jsem se stal ředitelem. Tak je to něco, co mě poznamenalo. Myslím, že u tebe to asi u něco bude podobného. Hele, je to hodně podobné, ale u mě to není knížka, ale život. Mm -hmm. Mě to naučil fakt život, protože já jsem si taky šáhl na dno. Hodně mm -hmm. na dno a myslím si, že. Uh, tím, jak teďkom vystupu, tak ani lidi si nedokážu představit, jak moc nad nosem dříve jakoby šahal. Ale právě to je přesně ono. Já jednou jsem měl takový rozhovor s jedním člověkem, který mi přišel hrozně skvělej. A on mi říká, Jaro, co by si v životě chtěl? A já říkám, já bych chtěl, aby moje dcera byla šťastná a lidi okolo mě. A on mi říká, to je chyba. A já mu říkám, proč? Ty musíš být šťastný, aby lidi okolo tebe byli šťastní. A já jsem si to hrozně dlouho neuvědomoval. A když jsem si to uvědomil, tak vlastně vidím, jak moc velká pravda to je. Já konečně jsem šťastný a mám okolo sebe ty nejlepší lidi a nejlepší dceru, která je šťastná a směje se každý den. To je, to je skvělá záležitost. To je prostě přesně tak. Vlastně svět okolo tebe je jenom to, co jak to vnímáš ty. Přesně. Ten svět může být špatný, ale ty ho může vnímat dobře a ty budeš žít dobře. Jako, je to o tom. Události v životě my prostě neovlivníme, ale ovlivníme tu naši reakci na ty události. A to Test, je ten základní, to základní, myslím, základní pravidlo. A když bychom skočili k dalšímu vlastně tvýmu online projektu, který jsem viděl, že je docela jako, dejme tomu, v mainstreamu, vidím to často, mm -hmm. že mi to vyskakuje na, na YouTube, tak to je vlastně reality show podcast. Ano. Je to tam, nemůžu jako neříct, že je to nějak připojený, protože my, myslím, že je to ve stejném studiu, v podstatě se to, se to natáčí. A zároveň je to vlastně s Jakubem Děkanem, Ano. Což taky, jako když jsem tak slyšel pár dílů, tak máte asi taky dobrý vztah k sobě, nějaký blízký vztah. Hele, ono je to strašně srandovní, že tyhle lidi, s kterými teď dělám, byly úplně u mojich začátků. Kuba Děkan, mm -hmm. právě jak jsme viděli ukázku z bunkru, kde jsem zpíval v Bílý Mikině, tak ten díl skončil a mě přišla zpráva na Instagram. <laughs> Říkám, ty Jakub Děkan, jo. A on, kámo, jsi obrovský sympatiák, myslím si, že máš obrovskou kariéru před sebou. Dej mi telefon, za zavoláme si. Hele, my jsme si zavolali a od té doby jsme spolu v kontaktu. A jsme spolu fakt, jakože hrozně často, ten člověk se kvůli mě, přestěhoval do Prahy, aby jsme spolu mohli dělat reality show podcast a dal se strašně moc dokupy za poslední dobu, mm -hmm. protože uh, Kuba měl trošičku, z, jakoby, měl Těžkou problémy sám se sebou. On, to, on se tím netají, ale já o tom moc nechci mm -hmm. mluvit, protože je to jeho věc. Ale jsem hrozně rád, že můžu být u té jeho cesty, která je skvělá. A na té na cestě ani jednou nešlápl vedle a jde mu to strašně dobře. A i on mi byl vždycky inspirací. Už jenom tím, jak jsem ho třeba viděl vystupovat živě, mm -hmm. jsem nechápal, když jsem ho viděl poprvé jako s kapelou. Jsem říkal, tohle chci taky, to je úžasný. Typu. A teď je to takový můj mentor, který mi říká, Jary, hele, v kapele by si měl udělat tohle, tamto, tamto. Teď jsme spolu nahráli písničku na můj album a je to jedna z nejlepších věcí, co jsme udělali. Takže já s Kubou Děkanem mám jenom pozitivní, pozitivní jakoby, uh, vibe, který prostě nikdy nezmizí, si myslím. No, myslím, že asi pozveme taky Jakuba, aby se tady... Vysp... On je pokrovej hráč totální. Jo, takhle, tak to jsem vůbec natošil. On je zva... on, jeho zvali na turné. Aha. Jakuba. Ale doufám, že ho porazíš, protože já miluju ho porážet. Protože já vždycky, když ho v něčem poražím, on má hrozný nervy. Hrozně to nedává. Takže vlastně ho znerozníme ještě dřív, než ho jo, vůbec Jo, si jo, jo. jo, jo. Jestli umíš hrát FIFu a porazíš ho ve FIFě, první. A nebo víš co, vem Prážu. Práže ho porazí ve FIFě, ten to <laughs> úplně nedá a pak si zahrajete pokoj. Dobře, tak to takhle uděláme. To uděláme takový gaming day. No, on se mnou měl přijet, že jo, dneska, ale on Aha. jel, on jel do, na Slovensko, protože Kuba je český reprezentant ve footgolfu. Ve footgolfu? Ano. A já on mám je nějaký teďko... spoluráček, který hraje footgolf. Ano, golfu. a on hraje footgolf a teď on je na mistrovství Evropy nebo světa na Slovensku, tak? jasně. On je mistr České republiky. Super. On je jako tady nikdo není lepší, jak on v tom. No tak, to, to, to <laughs> je super. tak to určitě vyspovídáme taky. No, jasně. No, když se podíváme teda na dnešní dobu, vím, že vlastně vy jste spojili tak nějak ty dva podcasty, jdeme tomu. A vy vlastně ve čtyřech jste objížděli, dejme tomu, Českou republiku? Vy jste Hele, měli nějaký, nějaký live tour? Ano, ano. Udělali jsme také náš live tour, protože jsme to chtěli spojit i s Autogramiádou a takhle, protože uh, někdy po tom koncertě, i když my to děláme teda furt s Erikem, že se fotíme s těma lidma, snažíme mm -hmm. se jim fakt jako dát všechno, co můžeme. Ale uh, chtěli jsme to prostě zkusit. Dělali jsme live tour podcastu, kde jsme vlastně učinkovali já, Praža, Kuba Děkán a Refu. A vlastně vzali jsme sebou toho Kubu Děkana už jenom kvůli tomu, protože jsme mi rozjeli reality show podcast, který vlastně je o všech reality show, který se děje v Čechách. Což není málo. No, a nikdo to nikdy neudělal, tak jsme měli hrozný, hroznou radost, že jsme tu díru na, na trhu vyplnili. A on jel s náma, prostě je to jeden z, jako, z lidí, který k nám hrozně sedí. A zastávky za jsme měli v Brně. Karlových Varech a poslední byla v Praze. A bylo to super. Bylo to něco jiného, bylo to, bylo to zvláštní a bylo to příjemné. Takže, když řeknu, ty jsi říkal, že, že jste naplnili díru, díru, která byla na trhu. Vy Máte rádi reality show, nebo jste to spíš udělali kvůli tomu, že jste viděli tu díru na trhu? Kámo, ono to vůbec nešlo o tu díru na trhu, protože Kuba, mm -hmm. Děkan, je ten největší blázem do reality shows. A on mě do toho přitáh, protože za mnou přišel a řekl, brácho, já si nedokážu představit to dělat s někým jiným. Takže já jsem teď musel začít sledovat reality show, i když jsem toho nebyl největší fanda, ale teď to sleduju už jenom z pracovního hlediska, mm -hmm. ale i mě to baví, takže jako v pohodě. Dá se mm -hmm. to. Tak to si budeme moc o čem povídat, protože já vlastně jsem fanoušek Survivora už jako dávno a vlastně všechny dovolené, které mám spojený v posledních, dejme tomu, čtyřech letech, tak jsou nějak spojený se Survivorem. Fak? To znamená, Nejdřív Filipíny, Karamoan, kde byl jako Robinsonův ostrov první. Jo jo, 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 Pak vlastně teďka to Samoa, Fiji, kde byl jako vlastně na Fiji byli posledních sedm let uh, Survivor amerického natočený. Vstě. No a vlastně rok předtím jsme měli francouzskou Polynézi a tam vlastně taky se natáčeli asi tři. Ty tak ty tři to, tři to. Takhle, takhle, to čekuješ jo. tam. A jako musím tak říct, se ne... musíš přihlásit. No já jsem se právě přihlásil v roce 2017 na Robinsonův ostrov, první no. řada. A oni nějak mě nevzali. Já jsem postupoval na nějaké ty castingy do nějakého toho hotelu nebo tak něco. No. A když mě nevzali, tak jsem přišel domů a říkám, já jsem člověk, který prostě mám rád jako si splňovat své cíle. Tak jsem přišel za přítelkyní, teďka už banželkou, a říkám jí, hele, za pár měsíc, měsíc dva a sebereme se a letíme na Filipíny. A na mě koukala, říkám, co na Filipíny? A říkám, no. jo, našel jsem si, kde to bylo, Karamuan, jakože to je v, na, na, ostrově Luzon, kousek od, toho, kousek od Manily a tak. No, letenky, všechno jsem zabukoval a už jsme tam byli, za dva měsíce jsme byli na Filipínách. <laughs> to je úžasný. To je úžasný. Domluvil jsem se s místním a místní vlastně nám udělalo výšku lodí po, po všech ostrovech, kde se to natáčelo a zároveň jsme vlastně žili na tom hotelu, kde byli ty uh, vypadli všichni. Vojně. No, ty jako prostě, to je prostě protože já mám rád se spojňovat. Takže jdeš ve stopách, tím... jdeš ve stopách. Ty ve se... já bych byl hrozně rád, kdyby ti to vyšlo. Zkus ne, se, se přihlásit, zkus to, pár. já se nepřihlásím, protože já nemůžu být bez jídla, já už jsem s tím v pohodě, ale Kuba Děkan možná se přihlásí. Ver to z té strany, že jako člověk, aby měl tři měsíce času, aby reálně strávil někde na strove. To je, je, to, je to těžký a třeba ta americká verze je zajímá tím, že když jsem tam byl a byli lidi ještě ze štábu, protože oni natáčí dvakrát za rok, mm -hmm. tak mi říkali, že už vlastně, přestoupili z toho 3 měsíce, dva měsíce na 26 dní, jestli se nepletu, méně než měsíc, protože vlastně řekli, že je lehčí najít nějaký úspěšný lidi, který jako do té show pozveš. A oni mají 44 edicí, takže asi ví, o čem mluví. Určitě jo. No. <laughs> no, takže jako... To Stopro, oni provodní, teď to taky ozvláštnili vlastně tím, že tam dali nějaký známý lidi, že jo. No, což třeba v italské edici, Jmenuje se to Lizola di Famosi a to je vlastně v podstatě ostrov slavných a on vlastně Survivor nikdy nebyl pro neznámí tam Aha. a tam bylo od jak živá, prostě už je to asi desátá jece. Jenom známí lidi. Jenom známí lidi. Aha. Ale jim to vydělává dost peněz, takže ono... Takže to je <laughs> Takže normální lidi na tím můžou jenom snít, že se tam někdy dostanou. V Itálii. Jakoby. Jakoby. <laughs> no a když se podíváme na poslední song songy, které vyšly tu ten rok, tak vlastně asi, dejme tomu možná, já si myslím, že to poslední bude, ten poslední song bude hodně úspěšný, ale je vlastně docela jako pár dní zpátky, dejme tomu, který vyšel. Ale předtím vyšel někdy v březnu, tuším, uh, Šipková ruženka. Ano. A to, kolik už má views, to, to vypadá taky, Ty, že... Je to je tak milion výlas... už, no. Už to má skoro 900 tisíc, no. No, to je... A přitom jsi... to není můj originální song. Není? Ne. A... To je přespívaná stará věc na kterou já jsem dostal práva. Pravdu? No, Aha. tu písničku já jsem zpíval v Superstar. to jsem <laughs> A jako, v, ne na tom castingu, na tom? Ano, na tom, jak jsem tam stál v tom bílém, v tom bunkru. Tak jo, tam se jsem ji zpíval. Aha, tak jim tam jsem mi zpíval a všichni mi řekli, že mi hrozně sedí. Já jsem ji chtěl jenom, já jsem chtěl jenom přespívat. A najednou se z toho stalo, že ano. Aha, můj skvělý kytarista Matěj. Ale nakonec se z toho stalo to, že, že vlastně přišel můj manažer vlastně a říká mi, Jaro Suprafon nám dal všechny práva na to. Tak Říkám, OK, tak jo. Je vidí, že poznamenáváš lidi a vidí v tobě něco. Je ale? to skvělý, káme, je to skvělý. Já si nemůžu vůbec stěžovat. Zrovna předčera před to bylo, kdy Práža má v telefonu vyfocenou fotku nápisu, že co tam je za ten nápis v telefonu? Svým telefonu. <laughs> no tak, To je jedno. Ale je to prostě tak, že podívej se na to, je, nikdy nezapomínej na to, kde jsi byl před pěti lety a podívej se, kde jsi dnes. 100%, to je Kámo, a to je extrémní věc. Protože já, když se podívám pět let zpátky a kde jsem dneska, pane bože, já jsem tak šťastný za to, co jsem všechno udělal proto a kolik lidí jsem opustil kvůli tomu, aby jsem byl tam, kde jsem dneska a ještě vůbec nejsem tam, kde bych chtěl být, ale ty zlí lidi, špatný lidi, kteří u mě byli a sáli ze mě tu, ten život a tu energii, jsem strašně rád, že jsou za mnou nebo někde tamhle dole a já se můžu jenom smát. Vážně. To je skvělý. Ne, říkám, jaký každý, každý rozhodnutí do budoucna by mělo být jako nějakým způsobem z těch zkušeností, které přišly v minulosti. Jako je to, já když kouknu na sebe, tak jsem rozdával karty ještě vlastně 6 let zpátky. Jo, dělal si krupíka normálně? Já jsem rozdával karty tady v té samé jako v společnosti, ne. jako brigádník 6 let zpátky. Ne. A teď vlastně jako doufám, že jsem pro ně nejenom šéf, ale velký, dobrý lídr. Takže... Kámo, to je skvělý. Někdy nezapomenout na to, kde člověk začínal a teprve potom ty lidi prostě budou reálně jako oceňovat nějaké rozhodnutí. To je ne? hrozně důležité, protože já jsem se vyučil kuchařem číšníkem mm -hmm. a já třeba si asi vážím všech číšníků. Víš, když za mnou přijdou a, a, jsou to, víš, tak já vždycky děkuju moc, moc vám děkuju, nechávám jim hezký dížka, yeah. protože vím, jak těžká práce to je. Já jenom se vrátím k tomu, jak jsi říkal, co jsem vydával teď, tak všechny ty písničky, které jsem vlastně vydal do mm -hmm. doteď, od nějakého toho ledna, tak jsou to všechno písničky, co budou na mém albu. Takže já jsem je vlastně postupně vydávám už, aby jsem věděl, jakou úspěšnost bude mít album. <laughs> a než se dostaneme k albu, tak jaká byla úplně poslední písnička? Protože já jsem ji poslechnul a reálně to já mám husí kůži. Když jako poslouchám, to je písnička, která předává emoce jako lásky reálně velkou. Hele, je to písnička táta, no. Hele, já to složil a já jsem si říkal, že tady na to musí zpívat moje dcera. A ona tam reálně zpívá, je to nádherný, kámo, je to věc, kterou když jsem napsal, protože já jsem dlouho chtěl napsat písničku mhm. vololče. jenom o A, já, a nikdy to nebylo tak silný, víš, nikdy jsem si neříkal, ty vole, ale proč já budu psát o ní? Já to napíšu o sobě, vlastně jak ten moc, má, ano, jak moc vlastně toho človíčka krásného malého miluju a jakou velkou oporu ve mně má. A to bylo tak úžasné tohle napsat a zaspívat si s ní. A my to hrajeme na koncertech spolu. A je to nádherný. Je to jedna z nejlepších věcí, co se mi mohlo stát. A to je moje dcera, kámo. Je to nádherný. Bych v životě neměnil. A jakoby v životě, fakt. I kdyby mi někdo dával 200 miliard a dal mi všechno, co můžu mít na světě, nikdy bych ji nevyměnil za tajto člověka je nejlepší na světě. Je to nejlepší kámoš, nejlepší dcera, nejlepší přítelkyně, všechno dohromady. Je to úžasný. Je to skvělý. Takže můžu říct, že vlastně nejenom podle ty písničky, tak asi musíš být skvělý táta oh, pro ně. Já nevím, jestli jsem, ale mám skvělou dceru a myslím si, že je to jenom odraz toho táty. To určitě je, ano. To určitě je. Když jsme takhle u toho u nějakého šťastného topiku a reálně hezkého topiku, tak bychom se tak poprosíme režii, aby tam pustil poslední naši společnou hendu. Ty voga, ty tady úplně odkrýváš to, jak jsem tě natřel. <laughs> Sorry. <laughs> koukejte na šéfa, jak dostal. <laughs> tady. No, no, už jí to nebylo příjemné mi karty. My, ty dealerce, ne? Jo, jo, věděla, že veji, prodávám, už prodávám, že už jako No, vidíme, že máš 8-7 mimo barvu. Tyba, ty... Já už jsem trošku nervózní. Seš, vy? <laughs> ty seš dobře vostříhaný. já jsem se ani neostříhal, tyba. Sorry. Ale tady to je dobrý, tady to, co ti přišlo, je v pohodě. Eso Jack. Tak. Eso Jack je dobrý, když máš 9 lidí na stole, když seš ve dvou, tak Eso Jack je v... reálně dobrá karta. Je to no. trošku horší karta, když přijde 646, ale zase naopak máš dvě vysoké karty. To znamená, předpokládá, že pořád, vlastně tobě hrajou auty nahoře, máš ty karty, které tě Deset v ti hodí, 10 karet valičku ti, hrajou, aby v podstatě nějakým způsobem porazil. Což je dost, což no je hraje vlastně ten gačot. Ta pětka je pro tebe postupka, zároveň ty páry další. Přijde pro tebe osmička, která taky jako není vůbec špatná karta. Která už je pro mě dobrá, že jo hlavně. A zároveň, zastavte to prosím, Zároveň vlastně vidíme, že mě to uvrtalo trošku do týry, protože mám SO v srdcích. To znamená, jakákoliv srdce, která přijde, tak je pro mě barva. Mm -hmm. <laughs> Takže do potu 3400 uvidíme, kolik vsadíš, ale jestli nevsadíš moc, tak já bych ti to asi měl dát stejně. A ty vsadíš 1500. To byla nepletu, chytrá, to byla chytrá 15 stovka, to bylo, kamaráde. To byla moc dobrá sázka. A já právě jak říkám, tě to musel dorovnat do toho potu. A potuž máme 6400. A mně přijde vlastně ESO. Což je paradoxně karta, která mě zachránila. To jo. A my Měn... mě vlastně na Riveru se rozhodneme trošku tak pročekovat, protože jsme si nebyli jistí vlastně, co má ten druh. Já jsem si myslel, že můžeš mít klidně tu šestku v tom spotu. Protože jsme zahrál tu postupku, tenkrát ty se čeknul. Vím, vím, vím. A čekal si na můj, na bet. Vím. Jo. Další zajímavá hra, to byla taková spíš než tak zábavná, taková víc do pokrových jako ano, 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 ano. příruček, dejme tomu, to jak to pravda. zahrát. To je pravda, ale potom tam je ještě jedna hra, je to tak? Já? Už se k ní nedostaneme. Ale zase diváci si můžou těšit, možná ji dáme do nějaký... Uvidíme, ale byla skvělá, byla skvělá. Každopádně, teďka když už jsme vlastně u toho pokru, a u toho, že jsme zahráli pokro, že jsi, jsi dneska přijel do Kings, což ještě jednou děkujeme, Máš nějaké zkušenosti, jako má nějaký background s Kasínama předtím, nebo možná Zhrnava, nebo něco podobného? Hele, uh, na rovinu, nemám, nemám. Já jsem nikdy nebyl nějaký velký hráč, samozřejmě. Uh, hrál jsem fotbal, všichni fotbalisti vždycky někam do. Ruletka a taky ty Hodíš věci. tam dvě stovky nebo něco, <laughs> ale já jsem nikdy nebyl velký hráč. Já nejsem jakoby. Se mnou to nic nedělá. Mm -hmm. Znám lidi, s kterými to fakt něco dělá. Měl jsem to i v rodině trošku. Mm -hmm já jsem nikdy nebyl takový a jsem za to hrozně rád, protože si myslím, že je to někdy až na škodu, což se někdy stává, ale když máš rozum v pořádku, tak by to tak nemělo být. Jestliže je to jenom proto, že si jdeš zahrát, tak si myslím, že je to v pohodě. Když prohráš barák, je to asi prdeli. Ale, ale prostě stává se to. Ale já musím říct, že to, co máte tady, je úplně jiný level, je to strašně krásný, já jsem moc rád, že jsem se mohl přijít podívat. No chtěl jsem se právě zeptat, jaký je tu jako reálně dojem Kings, protože ten Kings není jenom kasíno, je to velký resort. Je to resort ze všem a my tady pro nás je 100% zábava, to znamená, my tady nechceme lidi, kteří si kazí život a tak dále, proto jsme se bavili, než jste jako vstoupili o tom RVO systému, kde jako ty lidi, kteří mají reálně nějaký problémy, tak se do toho kasína už ani nějaký nedostane. roky ani nemůžu dostat. A reálně jsme rádi přinášeli tu las, las Vegaskovskou takovou náladu do Evropy. Teď jsi mi to vzal, kámo, <laughs> protože já když jsem přišel a říkám Bražoji, tak tohle je Vegaska. Tady vlastně vidíme, jak Kings vypadá trošku zvenku. Tady vrtulník vlastně majitele Kings. Já jsem o tom slyšel a vždycky při nějakých slavnostech uh, Půjčuji. v tom vozí děti. Přesně tak. Tady jako na Tachovsku? Jelikož jako máš nějaký jako stachovat mím, lidi, tak, mím, mím. tak, vlastně on na Tachovsku reálně, když jako jsou nějaký dny děti a tak dále, tak půjčuje vrtulník a nechává prostě své z děti a tak dále. Jo, je to prostě reálně, snaží, snaží se hodně přispět, co se týče prostě pro děti ve všem kraji. Takže já to myslím, že skvělý. lidi ho, op, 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 opravdu jako oceňují tady jako Je, je to skvělé. já, já jak říkám, hele, já jsem sem přijel, já jsem nikdy v takém kasínu nebyl. Já jsem byl nevím, v nějakých hernách nebo tady to, ale takhle krásnou věc. A celkově ten resort je strašně hezký. Já jsem nikdy nic takového neviděl a myslím si, že pokud nepojedu nikam do Las Vegas nebo Monaka nebo něco takového, takže ani neuvidím. Mám pravdu? Mm. Určitě. Jako že v Evropě jo? tohleto je určitě jako unikátní, proto se tomu říká Las Vegas. Je. Jako Rozvados mm -hmm. Vegas, říkají tomu prostě evropská, evropský Las Vegas a vlastně je to taková meka pokru. Děláme 365 dní v roce pokerový turnaj. Každý den. Každý den. Což jako, proto jsem ti říkal, že moc času nemám, protože to plánuju. Ty vole. a, a jako by zároveň, ty jsi vlastně říkal, že nějaký, jako, že jsi hrál pokr předtím? Nebo? Hele, hrál jsem pokre, ale víš, když, to začalo, když na Facebooku byl Texas Holdem. Mm -hmm tak tam jsem začal Jej, takhle, hrát poker. Taká zinka poker, nebo to Ano, <laughs> tam jsem začal hrát poker a začal jsem vlastně chápat, na, nějaký bázi to vůbec je. A dneska na tomhle stole jsem vyhrál. <laughs> Takže mi to stačilo. <laughs> Já můžu říct jenom šapo, protože si zahrál fakt dobře. Děkuji. A reálně nebylo to vidět, že by si hrál jenom jako zinga poker vlastně mm -hmm. na Facebooku, ale skoro jsem si myslel, že už si hrál jako někde o peníze s nikým. Ještě ne, ještě ne. Ne, ale jako Říkám, bavili jsme se, což je jako vlastně ten základ té hry, je poznávat nový lidi, já, já jsem tě poznal, doufám, že ty jsi poznal a zároveň formou zábavy a když už vlastně jsme u téhle části, tak bych se tě zeptal, ty jsi řekl vlastně, že když se podíváš zpětně na Jaroslava Oláha pět let zpátky, tak poznáš jako velký posun a já se ti zeptám na tuto klasickou otázku, kterou dávám jako skoro na závěr každému hostovi, kde se vidí Jaroslav Holák za pět let? Já se za pět let vidím šťastný, usměvavý. Vůbec nevím kde, ale vím, že mi bude dobře. Takže vlastně hlavně prostě, aby ti bylo dobře, aby já si, nic jiného nechci. Abyste se dál, dál, jako milovali s rodinou a Přesně, prostě, aby všichni byli zdraví. A jsme všichni zdraví, kámo. Jestliže nemá vyjít hudba, nevíde. Jestliže nemá vyjít tohle, tamto, nevíde. Ale pokud já budu šťastný a bude mi dobře, tak je mi to vlastně jedno. Neříkám, že ne, nechci dělat hudbu nebo tak, miluju hudbu, jsem mm -hmm. šťastný, že ji dělám, ale na prvním místě je vždycky prostě zdraví a láska k rodině a být šťastný, protože to je hrozně důležitý. To znamená, že jsi opravdu šťastný tam, kde jsi teďka, Sám. A že já ti jenom přeju co nejvíc jako dobrého na tvý na cestě. A vlastně se vrátíme k tomu Albu, co jsi tady už zmiňoval vlastně v polovině rozhovoru. Co si vlastně můžou těšit diváci, když budou sledovat Jaroslava Oláha od dneška dál? Hele, připravu, vlastně, bude, bude, budu vydávat album, vyjde nějakýho na konci září. Uh, album se jmenuje Love Story, takže mm -hmm. věci většinou o lásce. Romanticky hodně. Ať už, <laughs> ať už k ženě takový, ne k mužovi teda, ale uh, třeba k dceři. Vlastně písnička Táta je taky z Alba, mm -hmm. protože vlastně všechno je o té lásce. Já neříkám, že jsem nějaký květinový dítě, že hlásám lásku a mír, ne, ne, ne. Ale ty věci jsou většinou o lásce, ať už zklamání, nebo hezký, všechno tady to. 7. října vlastně jsem naplánoval křest albumu, který proběhne v Sokolově v kyně Alfa. Bude to nádherný prostě večer, na který se strašně těším a do budoucna mám připravených strašně moc projektů, který fakt chci zrealizovat a myslím si, že tady na české scéně ještě nebyly. to, to, zní, to zní hodně lákavé. A když by někdo chtěl koupit ty lísky, tak se může podívat na tvůj Instagram. Hele, nebo... může se podívat na můj Instagram, já to tam dávám denně. Je, bude to, tam i, je to tam i v... Hned pod mým jménem. <laughs> a když ještě, vlastně ty si říkal, když se úplně na ten závěr, ty jsi vlastně říkal, že jsi MMA bojovník. Bejvávalo. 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 A máš plánu nějaký další zápas, protože ty jsi měl zápas vlastně s Filipem Ano, vaším plzeňským zabijákem. <laughs> Jestli máš plánu, protože vlastně v mainstreamu je takovýto MMA bojový umění docela dost teďka. Hele, je. Yeah, je. Yeah. Uh, sám to moc plánu nemám, protože teď jdu na operaci s kolenem, mám jo, přetržený vazy, i když to nejde vidět, mám přetržený uh, křížový váz, mám přetržený postranní váz v koleni a dost mi to komplikuje život. Půjdu na operaci teď v listopadu, mhm. uvidím. Já ten sport miluju, já ho mám rád, já jsem ho dělal ještě dřív, než jsem zpíval. A to, že jsem prohrál s Filipem Grznárem, uh, bylo jenom jeho štěstí který prostě se stává. Ne, schazoval jsem 21 kilo za 20 dní, kámo, bylo to hrozný. Vůbec jsem nechtěl do no, toho no, Vypadal si pěkně, pěkně, ve formě, jakože opravdu cením. Jako. Pod formou, kámo, spíš. Pod formou, byl, byl jako, jsem že... hrozně, hrozně vyždímaný. A to je právě ten problém, jako to schazování váhy, když člověk pozor, tak nemá sílu. Pak. Ne, já jsem to dělal poprvé a vůbec jsem na to nebyl zvyklý. Vemola, který to dělá každý tři měsíce, tak už je zvyklý nabírat. A je no, to taky jeho... má problém, jeho, no, už teď jo. Protože to jde i do toho i ten věk a všechno, a já zase si sám, sám... Uh, ty vole, tam není, jak jsem ho napálil, ty vole. No teď zrovna seš na něm, ne? No ale, bylo to lepší, jak jsem ho, jak jsem ho jí napálil. <laughs> ale to, uh, ne, je to skvělé já jsem vždycky miloval zápasení, bavilo mě to vždycky, ať už to budu dělat jenom pro, pro zábavu, tak to budu dělat dál. A samozřejmě nabídky jsou a budou, protože už tady máme takový uh, organizace jako je Clash of the Stars, uh, Red Face a různý takovýhle, mm -hmm. který se ozývají. Ale já sám nevím. Já nevím. Hele, hele, jak to tam bude. Dívej. Dívej. Teď to přijde. Strašná petelice. Pa! No tak... No. no tak u toho... <laughs> a tohle bylo přesně první kolo, kdy já jsem ještě měl sílu. Jenže v druhém kole mě to úplně opustilo. Já jsem si podcenil vlastně takový to... Já jsem myslel, že budu v pohodě, protože... Mm -hmm. Já jsem to naschazoval, všichni mi říkali OK, tak jak se cítíš? Já jsem se cítil jak hovno. Bylo hmm. hrozně. Já jsem vůbec si nedokázal představit, jak těžký to je schazovat. Já jsem fakt schazoval 21 kg za 20 dní. Až, Bylo ne? hrozný. Já jsem vlastně skoro ne, jenom jsem pil vodu prostě, abych to pak odvodnil. Bylo to hrozný. A už dneska vím, že bych to nikdy neudělal. Už nikdy. Radši bych ten zápas odmít. A vlastně, já jsem tady za ten zápas ani nedostal peníze. Já jsem do něj šel zadarmo, protože jsem byl normální fighter jako kluci, mm -hmm. který normálně zápasí. Vlastně, to byl profi, profi zápas. To byl profi, no. No, tak to je, to je ono, no. Ale já jsem řekl, že za to nic nechci, já si chci zápasy. Šel jsem do toho. To ne, že I am fighter by mi mm -hmm. nedal peníze. Já jsem byl takový blbeček, že jsem si řekl, ne já ten zápas chci, já prostě do něj jdu. Tak chtěl jsem zase prožít nějaký prostě... Jako výstup z komfortní zóny, ano, prostě nějakou zkušenost. To si řekl správně. správně. Protože já jsem nikdy zápas v MMA neměl a měl zápasy vždycky jenom hmm. boxu a chtěl jsem si to strašně zkusit, jaký to je a je to úžasný. No, to je, to věřím, no, jako publikum a všechno. Je to super. No, a určitě je to zkušenost, takže jako. Skvělá. Možná do budoucna nikdy neříct nikdy. To ne, ale už, už taky nejsem nejmladší pán, že jo. 89, 90, jako jsme podobný ročník, takže, víme, o čem mluvíme. Jo. nebo teda 91, 91. 91. 90. já nejsem ženská, neurážím za to. No, takže vlastně chtěl bych tě zase ještě jednou poděkovat za, za dnešní rozhovor. Já děkuju tobě, bylo to skvělé. Doufám, že diváci si z toho odnesli něco a že se s náma bavili, protože my jsme se opravdu bavili, poznali já, jsme se. Je to pravda. A jestli budete mít rádi takovýhle content, tak určitě budeme rádi za veškerý feedback a za sdílení. Mějte se krásně, ahoj.